Obchodování s přehledem v gastrozařízeních, ubytování, obchodech a službách vám přeje spolehlivý pokladní systém Dotykačka, sponzor pořadu. 10 vlastností, které musí mít EET zařízení pro hotely, restaurace a kavárny. Nabídka pokladních zařízení pro EET je široká a laik snadno může mít problém vybrat to správné řešení pro svůj provoz. Zatímco některá zařízení řeší pouze evidenci tržeb jako takovou, jiná nabízejí nejrůznější doplňkové funkce. Na co se při výběru zaměřit, pokud podnikáte v oblasti hotelnictví či gastronomických služeb? Sestavili jsme žebříček toho nejdůležitějšího, co by vaše pokladna měla splňovat. Za prvé, snadná obsluha. Pokladna by především měla být uživatelsky přívětivá, tak, abyste se s ní snadno naučili pracovat vy i personál. Měla by tedy umožňovat snadnou práci s účty i snadné zadávání nových položek. Za druhé, online a offline režim. Důležité je, aby pokladna uměla elektronicky evidovat tržby v online a offline režimu. V praxi to znamená, že pokladna bude fungovat a tisknout účtenky i při výpadku internetu. Za třetí, nastavení pro jednotlivé uživatele. Jelikož s pokladnou bude pracovat několik osob, měl by systém umožňovat nastavit pro jednotlivé uživatele různá práva. Nastavení toho, co v pokladním systému zaměstnanci mohou sami upravovat a vidět, by přirozeně mělo být co nejjednodušší. Chcete podnikat? Nezápasit s pokladnou. Za čtvrté, parkování účtu. Pro gastroprovozy je nepochybně důležitou funkcí parkování účtu. Stejně tak vám práci výrazně usnadní mapa stolů, kterou si budete moci výrazně usnadnit svou práci přesně podle svých potřeb. Řada podniků, zejména kaváren, ocení funkci Happy Hours, kdy se u vybraného zboží na vymezený čas automaticky sníží ceny. Obsluha nemusí nic nastavovat ručně. Stejně tak najde využití funkce Takeaway. Při odnosu jídla sebou bude možné evidovat tržbu až od třetí fáze EET. Zásadní význam pro zjednodušení řízení podniku má funkce správa skladů a odtěžování, kdy pokladní systém sám hlídá skladové zásoby v závislosti na tom, kolik se prodalo jakých produktů. Díky tomu vás pokladna upozorní, že je třeba něco doplnit. Jak mít ovšem přehled, i když jste zrovna na dovolené nebo na služební cestě? Odpověď zní vzdálená správa. Díky ní se ke všem datům z pokladního systému dostanete kdykoliv, třeba z druhého konce světa. A nebo jen z pohodlí domova, až se večer budete chtít podívat, jak se podniku ten den dařilo. Získáte tak mimo jiné také dokonalý přehled o zaměstnancích, což u mnohých podniků odfiltrovalo nekalé praktiky některých pracovníků. Prostřednictvím vzdálené správy snadno upravíte cokoliv v nastavení pokladny online, odkudkoliv, třeba přes počítač nebo smartphone. Pokud chcete podnikat se ziskem, musíte mít k dispozici statistiky prodejů, ziskovost jednotlivých položek a jídel, výkonnost jednotlivých směn a zaměstnanců. To všechno vhodně zvolený pokladní systém dokáže. Při výběru dbejte na kvalitu provedení, tak, aby v náročném dlouhodobém provozu obstál. Zaměřte se na odolnost materiálu, stabilitu stojanu i zpracování veškerého dalšího vybavení. Samozřejmostí by měla být přehledná nabídka, ve které se snadno a rychle zorientujete i při náročném pracovním vytížení. Pokud máte malý stánek nebo provozovnu a prodáváte do 100 položek, vystačíte si s pokladním systémem v pořizovací hodnotě do 5000 Kč. Při prodeji většího množství položek ve více kategoriích oceníte větší obrazovku s přehledným dlaždicovým menu.